Čas. Prostor. Realita. To je víc než přímočará cesta. Je to mozaika nekonečných možností. Jediné rozhodnutí se může rozvětvit do mnoha realit a stvořit paralelní světy, které dosud neznáte. Já jsem pozorovatel. Váš průvodce těmito rozsáhlými novými realitami. Přidejte se ke mně a položte si otázku, co kdyby? Země, červen 1943. Nacistická armáda pochoduje Evropou, šíří smrt a ničení. Spojenci se rozhodnou k riskantnímu tahu a stvoří nový typ vojáka. Supervojáka. V nejtemnější hodině lidstva se z hubeného hocha z Brooklynu stal kapitán Amerika. Poté, co pomohl spojencům zvítězit ve válce, přinesl největší oběť, aby nastolil mír a zachránil tento vesmír. Avšak v jiném vesmíru se vlivem okamžitého rozhodnutí zrodila úplně jiná hrdinka. To vše kvůli jednomu supervojákovi? Paříž už padla. Co příště? Londýn? Pomůžete skončit válku. O tom si my smrtelníci můžeme nechat zdát. Agentko, nechtěla byste jít radši nahoru za ostatními? Ne, zůstanu zde. Tady. Toto je ten moment, který stvořil novou dimenzi. Když byla Margaret, čili Peggy Carterová, požádána, aby odešla, rozhodla se zůstat. To ona se zanedlouho vydala do neznáma stvořit nový svět. Dodání séra způsobí okamžité buněčné změny. A pak, abychom stimulovali růst, bude subjekt saturován vitaminky. Podívejte se na mě. Otevřete oči. Ztrácíme energii. Uděláme to teď, nebo je konec? Rogersi, dovnitř! Nejde to! Starku, tak vy! Co blázníte? Já jsem dobrý v mačkání tlačítek. Starku, dělejte! Nehodím se na to. O všechno přijdeme. Ztrácíme čas. Víte, kolik to stálo? Další šance nebude. Steve, hned jsem zpět. Nikam se nechystám. Howarde, připravte se. Agentko Carterová? Co děláte? Agentko Carterová, co blázníte? Je to naše jediná šance. Teď! Starku, ani náhodou. Vyšlo to.